Kníževek, čtvrtývek, to mají za 5 korun. Tam máš čaj? Čajček? S mlíkem. Čaj s mlíkem? Kolik jsi vydělal? Lukáš, kolik jsi vydělal? To jsem neviděl, já jsem totiž byl na tom dramaťák. Chtěla dát páreček, tak můžeš. Kolik jsi vydělal? Můžu si koupit, já si koupit ten čaj. Zadara, no tak, hele, já si to dám. Ne, počkej, já tam jsem dal 20. Já si dám čaj tady. Co mám koupit dál? Jak mám ještě Pozor! Co jsem schodila? Co jsi schodila? Ale